říkám, kuchař. Pane kuchař, co dál, jaká je další ingredience? Míro, jaká je další ingredience? A brambory. Dobré brambory s hlínou, ty vole. Ty vole, Jirka Babicálí a Zmíroslav Přibyl. Ne, pokračuj, jaký další recept ukáž, dívej, tam je brambor máme dost. Ne, nespálil jsem to. Ne, nespálil jsi to, dobré to je, ty vole, mě to chutná. Jaký další recept? Hej, něco z brambor bych si dal. Pane Přibyl, něco z brambor bych si dal. Vyspálil jsem to. Hej, něco z brambor bych si dal. Dobře, další recept. Brambory a syrovo, pojďme. Osmažíme to na pečáky. Jak se to vypíná? Dobré, 6 tam nej. Uvaže? 6 tam musíš dát, no tak on tam nemůžeš to vypnout, když smaží. Ne, bez pardon. On smaží, nemůžeš to vypnout. No tak. Já bych tady nechtěl tyhle. Já taky ne. Že smažení se jmenuje. Vajíčka všude. Dobré Míro, ahoj. Babica, vole. Ale když nemáte zemáky, dejte cibuli. Jako... Jak bylo na Facebooku, že něco došlo a použijte čery rajčátka. Bez libě. Píčo vajíčko na ponožkách mám, vole. Kde už ten uhlík? Ty vole, nevím. To je uhlík? Brambory, co uděláme z brambor? Nějaký dobrý recept vymyslel. Když nestačí... Bramboráky nedělají. O píča, gajajzu. Opatrně, jo. Míro, něco z brambor, dívej, hej, už ti to tam jede. Brambory, jedem, dívej, už ti to smaží. To už nefaká, kámo. Ale kousí se z toho. To je zajebané, ten sporák ochu. Ten Budeme chleba, uklízet zítra, dal no. bych si tady chleba. Není to kaviár na tom chlebu, dívej.